Takže dobrý den, já bych rád dneska udělal dobrý video z Brawl Stars. Poprvý ho tady hraju, jakoby na videu, takže jdem na to. Takže, možná dneska bychom... Jo, takže... O, Pepra se změnila. Dobrý. Dobrý, já si ji vezmu, dám si Game Grab a dneska bychom měli udělat Megabox, jo. Tak jsem zrovna, jestli mi v něm něco padne. Doufám, že jo. Doufám, že by mi tam něco padlo. Protože to by jsem byl fakt rád. Takže... Tak se to jmenuje Supercell. Má to dobře napsaný. A neříkal bych, že... Jo, ještě bych si mohl dneska vzít ještě Wizarda. Třeba. Nevím. To mám taky, já mám naštěstí Supercell ID. Supercell ID. Supercell ID. Di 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 di. Budu zrovna hitnout tu, takže jo, zatím dobrý. Hop, hop, vypadni. Tak? Oni ho zrovna zabili, co? Vážně to muselo být. Zrovna. Co dělal se ze mě sran? Ne, tu nehitneš, je ti to jasný. Nehytneš normálně, je to jasný. Nejlepší brawler je teď. Já to nerád říkám, ale vážně, je to nejlepší brawler. Nová postava v Brawl Stars a já bych si na ní rád dneska strašně rád podíval. Šalalala. Dali, a to vezme ta Rosa. Já to ze mě sra. Takže dobrá, dobrá. Jdem. Jdlo. Ne. No, to dá, to ne, dáme. To ne. Jo, dáme. Jo. Dobrý. Vidíte to? Nová paj. Plus 8 Victory. Dobrý. A poslední star token. Já bych to dal s tou Piper. Hop. Oj. Hey, what? To nedám. Co tam budu dělat do prkínka? Je blázen? Jo, je. Je blázen. On je blázen. Jo. Takže první máme. První gol. Teď nám zbývá druhý.
To už myslím, že dáme, podle mě. Nevím. Jo, takže jo. Takže dobrý. Chci si... Já potřebuji ještě 5 pohárků. Ne, s nikým nebudu hrát. Jo, tady máte ještě Donut Disturb. Nikdo vás nemůže... Jakoby... invitovat. A já mám jeden box a jeden megabox. Ale nejdřív se na něco podíváme. 92 changes the update. Jo, Piper. Počkat. Jo, dobrý. Takže jeden box si dáme. Tak ten big box. Dobrý. Ach, jo. To si děláte za mě srandu. Z big boxu mi padla tara. No to si za mě děláte srandu. Jo, a teď jsem to zrovna... Počkat. Budu mít, doufám. Vážně? Vážně mi musela teď v tom big boxu padnout tara. Co se mi děláte srandu? Takže už mi chybí jenom... Tak to dám jednu na duo. Showdown. Já jsem fakt nadšený. Normálně. Takže teď jste viděli právě, že mi padla tara. Takže se nemusíte bát, že mi padnou i... Teď mi už nechybí žádná mytika, jenom legendy a postavička z 6000 pohárků. Což je mega. Tady star power ještě. Kdyby. Ne, ten mě dá už. Ten mě. Jo. Na šestí nám to dá minus 0. Takže je dobrý. Tam se poslední. Ten. Bravo. A... Já myslím, že video potom můžu ukončit. Samozřejmě hrál i Roblox. Dávám občas videa s plyšákama mojima. Nejhlavnější z nich je rychlík. Myslím, že zítra můžu natočit další video, který byste určitě rádi viděli. Takže tara. Mám taru. Já to nechápu. To nepochopíte, koukejte. Tara. Normálně tara mi tam padla. Z big boxu. Z big boxu mi padne tara. To nechápu. Takže... Ne. What? Tam jich bude víc. Ještě poslední. Oh. Ne, jestli tady někdo bude, tak budu fakt naštvaný. Ne, nikdo. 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 Já mám dneska snad štěstí. Ne, bo. Sakra. Takže.
Po 4, OK. Tak jo. Takže já myslím, že by jsem tohle dnešní video mohl ukončit. A u dalšího videa. Čau.